Cool. The garden was blessed by the gods of me and you. We had a wish for to find ourselves some truth. Je to krása. Už máme všechno odjete a čekáme na vyhlášení. Nice. Máš všechno v pokoji? Koně na ručku. A Ed. Krutý kázerka jako. A chceš něco říct do tady toho úžasného videa? Já vím, že mě máte všichni rádi, já vás mám ráda. Moudro dne! Ne, já vás mám taky ráda. Vás máme všichni rádi. Tide of blossom, caught in the carnival. Your confidence forgotten, I see the gypsies roll. Oh, what you waiting for? No, what you waiting for? What you waiting for? No, what you waiting for? When I dance alone and the sun's beating down, blame it all. Recenze, paní Kajzerová? No, jako recenze se vyjádřím potom na Instagram, takže Kato Kajzerka, kdybyste chtěli, mám hezký Instagram, můžete lajkovat fotečka nad follow, díky. Ale samozřejmě já taky budu psát recenze, takže Kato Fatima a Kato Kajzerka, to vám možná dám potom hej. Do... Hej, jsi to taky. Tak se taky hodí. Dobře, Kato Kajzerku označím, do popisku chtíš taky. Takže, Kato M, tady je můj kuň, můj statný oř Belivonka. A měla jsem tam ty štělově brýle, byly společnou. Jo, ale dejte follow, já nevím. Udějte si, co chcete, mě to nezajímá. Do toho videa. Nepodívá se do toho videa. Tak máte like? Jo, dávám like. What you waiting for, no, what you waiting for? Are the stories that I can't explain. I leave my heart open, but it stays right here empty for days. She told me in the morning she don't feel the same about us in her bones. It seems to me that when I die, these words will be written on my stone. And I'll be gone, gone tonight. The ground beneath my feet is open wide. The way that I've been holding on too tight, with nothing in between. The story.